BMW iX 2, čistě elektrické, bateriové, kupé SUV v týdenním podrobném testu. BMW iX 2 je nejnovější přírůstek do rodiny čistě elektrických bateriových vozů BMW a jak známo, tak X 2 je variace na X 1 a je to kupé. Historicky X2 byla kratší, menší než X1, to se teďka s novou generací mění, je tak, jak to číslování napovídá, má neskutečnou škálu dneska BMW těch variací, takže je to X1, X2, X3, X4, X5, X6, X7, jestli se nepletu, člověku z toho jde hlava kolem. X2 by si člověk myslel, když je takhle na začátku toho pořadí, že to bude vlastně malé auto. Opak je pravdou, za mne 4,55 metrů, 525 litrů kufru, dostatek prostoru na zadních sedadlech, tažné zařízení až 1200 kg, 75 kg na střeše, krásně konfigurovatelné, takže můžeme protáhnout třeba lyže do auta. Tohle je prostě rodinné auto jak víno. Za mě argument, že tohle je malé SUV, které vlastně jako tak druhé do rodiny jako by přijde absurdní. Jak už velká by ta auta měla být, aby jsme měli pocit, že je dostatečně velké. Takže za mě by to mělo být, tohle může bez problému hrát prim v té rodině. Je to auto příjemně svižné, v to testované provedení je čtyřkolka, označované jako xDrive 30. A 30 znamená, že má přes 300 koní, má 313 koní. Jsou zde elektricky buzené synchronní motory, vždy, pokud je to elektrická čtyřkolka, tak vždycky máme jedno pohonné ústrojí na přední nápravě a druhé pohonné ústrojí na zadní nápravě. A tohleto auto má i variaci, kdy se jedná pouze o předokolku a je potom naladěno na 150 kW. Předokolka, je to evidentní, že tohle je kompromisní platforma, protože je dělaná na to, aby uspokojila pohon konvenční, spalovací i ten pohon elektrický. Má to výhodu pro BMW, že se to na jedné lince můžou to sekat jak Baťa cvičky, prostě různé pohony. Nevýhodu, ale že vlastně tohle to jsou auta, to nejsou prostě plnotučné elektromobily, má to pak svoje kompromisy. Třeba jak velká baterka se do takovéhohle auta vejde, jak velké má převisy, že to nemá vepředu kufr a tak dál. K té baterce se ještě dostaneme, myslím si, že na takto velké auto ta baterie je podměrečná, protože se bavíme o tom, že je rok 2024, tohle je nový model, který by tady taky mohl být třeba do roku 2030. A pokud je to baterka, která má 64-65 kWh, no tak to jsou hodnoty baterií, které měly elektromobily v crossover třídě, vlastně ještě menší crossovery, než je tento, už někdy před 5 lety. Jo, takže ten svět se hodně posunula se energetická hustota článků v těch akumulátorech a přijde mi, že pokud to má být tedy prémiová značka, no tak by taky měla přicházet s tím nejlepším, co v daném segmentu je možné a měl by to být taky ten pokud možno nejlepší technologie v té oblasti elektromobility a to se tady nekoná. Myslím si, že si tady BMW zaslouží kritiku, že vlastně z auto s relativně omezeným dojezdem někde kolem 300 km reálných uvádí v roce 2024 v takto velkém balení na trh. Ta předokolka má 204 koní, ta čtyřkolka má tedy 313 koní, 230 kW. Naladěná, pokud jde o kroutící moment, to je to, co tomu u elektromobilu vždycky dává příjemnou dynamiku, tak v případě čtyřkolky testované je to 494 Nm, takže okamžitý kopanec, zátah od nulových otáček, anebo kdykoliv potřebujete zrychlovat. To je jako, je to velice, velice příjemné svezení a je to velice příjemné svezení i proto, že BMW umí nastavit ten podvozek, i když je to jako těžší auto, protože se bavíme o tom, že provozní hmotnost, včetně řidiče, je 2095 kg a v případě té čtyřkolky, v případě předokolky je to pod 2 tuny. Ale pořád, že 2 tuny je velká hmotnost, nízko, krásně těžiště, víceméně ho máme rozloženo blízko 50 na 50 mezi nápravy, takže z pohledu vlastně sportovní jízdy je to velice zajímavé auto, protože teď jedeme jako do prudkých zatáček, krásně to drží jak přibité, má to minimální náklony, protože to je
Díky právě tomu, tomu těžišti, že ten akumulátor bude mít třeba 450 kg a máme ho takhle mezi koli pod posádkou umístěn jako hodně nízko právě to těžiště, tak je to takové hodně sebevědomé svezení. Já se omlouvám, já mám v autě, jsem tady se synem a byli jsme na hřišti dětském a máme v autě jeho 20-palcové kolo, tak vlastně nebudu tady úplně blbnout, protože by nám to tam jezdilo vzadu. Po kufru to kolo sklopili jsme 60% zadní lavice a máme sebou kolo. Měřitelná dynamika u té čtyřkolky je z 0 na 100 za 5,6 vteřiny. Má to nádherně naladěné brzdy, to auto je jako ostré. To znamená, krásně se to auto popasuje s případným jako krizovým brzděním. Zároveň přepneme-li si to do režimu B, tak máme řízení jedním pedálem. Velká pochvala. Takhle to u elektromobilu má být. Jedeme z kopce, nevím, tohle bylo třeba 7% klesání a auto zpomaluje tak dlouho, až plynule zabrzdí, jak kdybyste měli profesionálního šoféra s takovou krásnou grácí, to prostě citlivě zabrzdí. Takže to je velká pochvala, protože spousta výrobců vlastně nám řízení jedním pedálem nenabízí. To na to, jakmile si jednou u elektromobilu zvyknete, tak není cesty zpět. To, že to auto nevibruje, a to, že je krásně tiché, tohle je příkladně odhlučněné auto, musím říct, tak, jak se sluší a patří na ten luxusní vůz, je krásně vonavé pro vlastně majitele nebo fanoušky BMW, to bude, tady budou jako doma, to je prostě to jejich bávíčko. Plynulost jízdy je silně návyková věc u elektromobilu. A navíc, když jste domácnost jako my, že máte fotovoltaiku, tak je to vlastně hodně synergické i z pohledu ekonomiky provozu toho elektromobilu, respektive ekonomiky návratnosti té fotovoltaiky. Ta předokolka je o poznání méně dynamická, má z 0 na 100 za 8,6 vteřiny, to je taková hodnota, řekl bych, běžná. Maximální rychlost u testovaného vozu je 180 km v hodině, u předokolky je to potom 170 km v hodině. Ta verze čtyřkolka X-Drive má vždycky M-kový podvozek, je opravdu výborně naladěný do sportovna a zároveň to krásně, vlastně furt je to důstojné, pohodlné i na těch 20-palcových kolech toho testovaného vozu, tak je to pohodlné svezení a má mechanicky stavitelné frekvenčně selektivní tlumiče. Vítejte na kanále Elektroded, jsem Jan Staněk a od roku 2019 se snažím inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. A s elektromobily mám za těch 6 let najeto přes 300 000 km. Jak je to s dojezdem a nabíjením elektrické iX2? Podle VLTP testovacího cyklu má vůz nominální dojezd 417 km na jedno nabití. Kdyby bylo teplo jako dnes, kolem 23 stupňů Celsia, a my jsme jezdili mixem město mimo město dálnice, přičemž jsme nepoužívali palubní spotřebiče, jako třeba klimatizaci. Tak to by byl opravdu reálný dojezd. V létě, pokud se zdržíte jízdy po dálnici v tom mixu a budete jezdit klidnou nohou, tak se dostanete přes 550 km dojezdu na jedno nabití, kdybyste ten akumulátor nabili do 100% a jeli tak dlouho, až se auto zastaví a napíše nulu. Ten akumulátor je na bázi lithium nickel mangan kobalt, taková obvyklé chemické složení akumulátorů v elektromobilech. Ostatně to máme i v moderní elektronice typu mobilní telefony nebo notebooky nebo tablety. A ta nominální kapacita je 66,5 kWh, využitelná kapacita je 64,7 kWh. Akumulátor je na 400 V architektuře a na rychlo nabíjecí stanici, když jedete napříč zemí nebo napříč Evropou a potřebujete po cestě dobíjet, tak má výkon až 130 kW. Důležité je, jak si ukážeme, že má i možnost v infotainmentu si ten akumulátor předehřát, to je funkce důležitá v zimě, jinak se vám prodlužuje ta doba nabití, která je pod 30 minut při těch 130 kW. To je špička nabíjecí. Nejtěžší disciplína pro dojezd elektromobilu je zima a mráz a dálnice. A v takových podmínkách je dojezd 275 km. Palubní nabíječka je nabíječka, která je uvnitř toho vozu, je buď třífázová 11 kW, anebo třífázová, což je 3x32 A, a to má potom výkon
22 kW. To znamená, my efektivně můžeme, když bychom nabíjeli, přijeli třeba z 10% a nabíjeli, řekněme, do 90%, tak my v podstatě za 3 hodiny máme akumulátor nabit. Zároveň ale málo kdo má v práci nebo i doma jištění na těch 32 A, tak aby to vám to nevyhodilo jistič v celém objektu. Takže já bych si myslel, že se fakt jako vystačí s tím 11 kW palubní nabíječkou. A doma, my když nabíjíme z fotovoltaiky nebo jsme na spotových cenách, tak my jsme celoročním průměru do 4,50 Kč. Buď si to jako beru, že si s tím splácím těmi 4,50 Kč za kWh tu fotovoltaiku. A teď jsem vlastně v tom týdenním testu hojně nabíjel z fotovoltaiky, protože sluníčka bylo hodně a máme 20 kW píku na střeše. A nebo když tedy nakupujeme na spotových cenách, díky tomu, že máme fotovoltaiku, tak jsme právě do 4,50 Kč i poté, co se zdražily ty distribuční poplatky. Takže jestli jsme u auta, kdy tohleto auto v tom týdenním testu mělo spotřebu 20 kWh na 100 km, v ročním průměru by to mohlo být takhle nějak kolem téhle té hodnoty, možná o kapičku více, tak se bavíme o tom, že při tom domácím nabíjení jezdíme z 90 haléřů na kilometr a potom při nabíjení na cestách, kterého většinou elektromobilisté, když máte možnost nabíjet doma nebo v práci za rozumné peníze, tak vy s tím obstaráte 80, někdo i 90, někdo 70, jako já, když jezdím hodně po dálnici, 70% toho objemu nabíjení. A potom, když potřebujete veřejně nabíjet, tak takhle má skvělou BMW charging kartu za velice výhodných cen. Máte to ultrarychlé nabíjení, nebo i to pomalé na AC na těch veřejných nabíjecích místech. Když jste třeba na pracovním jednání, jste někde 3 hodiny, tak díky tomu, že třeba tohleto testované auto má tu příplatkovou 22 kW palubní nabíječku, tak to máte došťouchnuto za ty 3 hodiny doplna. A nemusíte potom, já jak jezdím třeba Praha-Brno, respektive Brno-Praha, často, tak já bych vlastně musel po té cestě zpět nabíjet, protože prostě těch 450 km tohleto na jedno nabití tohle auto nezvládne. Verze předokolka má o kapičku menší spotřebu, čímž to pádem o, nevím, řekněme 10% větší dojezd. Pojďme se společně podívat na praktičnost. To, co první před sebou uvidíte, tříramený volant, taková klasika BMW, to znamená, že to je hodně tlustý věnec toho volantu. V tomhle provedení tady nemáme žádné zkosení, aby se nám dobře nastupovalo, ale je to SUV, do kterého se z definice věci nastupuje dobře, nebo SAV, Sport Activity Vehicle. A na volantu máme vpravo ovládání infotainmentu, respektive customizace té kapličky před námi. A vlevo máme ovládání inteligentního adaptivního tempomatu, respektive tím tlačítkem SET, jakmile se rozjedeme, tak když jej podržíme asi 3 vteřiny, tak můžeme deaktivovat takovéto upozorňování na překročení rychlosti. Interiér působí prémiově a je tak krásně tichoučky a je teda velice vonavý. Je to vlastně výrazné aroma toho nového vozu. Řekl bych, že by toho aroma mohli i malinko ubrat. Je to hodně jaksi intenzivní aroma, nicméně mě osobně je příjemné a je takové specifické pro vozy BMW. Kde by také mohli ubrat, je v těch dekorech, které u toho vozu jsou. Podívejme se na tento roh auta. Tak jeden, tady máme na A sloupku dekor, takové řekněme režné látky, perforovaný hliník. Pak zde máme další lištu, která je vlastně zase tmavý hliník, asi loxovaný a s takovýmihle jako proužky, jako dekorem, který zase přechází do těch dveří. Pak ale ve dveřích máme zase jako tmavý plast, pak tady teda máme zase kličku, která, nebo madlo, které zase mají v sobě chrom matný. Tady máme zase linku ambientního osvětlení. Pak zde máme bílý dekor toho interiéru. A pak zde máme zase tvrdý perforovaný černý plast. Jo? Takže dohromady je to takové, jak když pejsek s kočičkou vařili dort. Jinak takhle, madlo, velice příjemná věc. Je fajn, že tady máme tlačítka na nastavování těch elektricky ovládaných sedadel, klasika ovládání vnějších zrcátek a stahování všech oken. Máme dostatečně velkou kapsu na to, aby se nám sem vešla 3/4 litrová lahev a plus další poměrně objemný prostor. To žuchnutí těch dveří by mohlo být o něco více prémiovější než je, že mi tady cinká ta plechová lahev, to je věc druhá, ale mohlo by to být o něco takové
takové decentnější žuchnutí. Tady je příjemné, že máme tlačítka ovládání, základního ovládání oken. No a klasika, tamhle máme u podlahy otevírání přední kapoty, pod kterou se ovšem nenachází nic, žádný praktický kufr. Tam nehledejte a přijde mi to v případě toho platformy, která je společná se spalovacími vozy, se spalovacími pohony, kde je potřeba umístit velký motor s velkou automatickou převodovkou, takže to, že tam neumístí frank, jako ten přední kufr, mi přijde jako velká inženýrská lenost, protože pokud to v BMW dokázali umístit do malinkého vozu elektrického i3 a ten kufr tam dali, no tak ve výrazně větším vozu iX2, když jej tam nemají, tak mi to přijde tak trochu jako trestuhodné, proč ten prostor nevyužijí. Tady máme výduchy klimatizace, tady je sympatické, že máme vlastně u spolujezdce hned dva. Je zde špičkové rádio v tomto testovaném provedení Harman Kardon a jsou zde taky moc vydařená sedadla. Vidíme tady dvoubarevné provedení, já sám jsem velký zastánce světlých interiérů, takže to je můj šálek kávy. Vidíme, že si můžeme prodloužit ten sedák, jak potřebujeme. Máme to perforované, to znamená odvětrávané. Velká pochvala je za to, že máme Isofix i na předních sedadel, takže příjemné rodinné auto, které zároveň má jako sportovní geny. Však je to taky BMW, kdy máme velice rozumné boční vedení. Sympatické je, tady máme tedy výbavu s prosklenou střechou, pevnou prosklenou střechou, kterou si ale můžeme takhle zatáhnout tady touhletou clonou sluneční. Sympatické je, že máme tady na všech místech v autě madla. Pak tady taky mikrofony pro posádku, takže Bluetooth tady krásně zní. Loketní opěrka, která pod sebou má takový velice malý úložní prostor, takže třeba tady karamelky pro našeho mladýho, který tady takhle projíždí, protože jsme na dětském hřišti. Je to taková vznášející se konzole, která nicméně tady má mechanickou oporu, aby se nevznášela příliš, když se o ní někdo větší opře. Zde máme start-stop tlačítko, které musíte pro aktivaci vozu stisknout, nicméně když dokončíte jízdu a odcházíte z vozu, tak se auto samo vypíná. Tady vás to neotravuje, mě to teda otravuje i to, že to musíme takhle pouštět, je to filozofická věc, myslím si, že to je zbytečné, ale vím, že na to někteří z vás máte opačný nebo jiný názor. Tak, ovládání hlasitosti, už zde nemáme kolečko, kterým bychom ovládali ten multimediální systém, k tomu se dostaneme. Tady je možnost si takhle bezdrátově dát nabíjet mobilní telefon a takhle se takovou hrazdičkou tam připevnit. Máme zde možnost si umístit dvě pití a když máte menší láhev než ta, která by tam přesně pasovala, tak vám to tam takhle putuje, což mi přijde trošku zase ergonomická chybka, tedy měly být takové ty gumové špunty, které by vám to vymezily. Dva moderní USB-C nabíjecí porty, kdy můžete i poměrně efektivně vzhledem k jejich výkonu nabíjet svůj notebook 12 V. Tady ještě další prostor na věci, které byste potřebovali vozit. Takhle vypadá soudobý klíček BMW. Tak a teď se pojďme podívat dozadu. Zase poměrně plechový zvuk těch dveří vzadu, nicméně se dozadu jsou dostatečně dlouhé ty dveře a dobře se sem nastupuje vzhledem k tomu k výšce toho vozu. Světýlko, madlo a háček, tak jak se sluší a patří. Před námi prostě takhle to ta sedadla BMW dělá, že tady má tvrdý plast. Já toho nejsem moc příznivcem, protože děti, když máte malé děti, tak vám to botičkama prostě ten plast podřou. Na nárty mám docela dost místa, jakože se nám je tam relativně pohodlně vejdou. A to je za předpokladu, že já si mám tendenci to sedadlo zvedat, takže já si tady sedám sám za sebe. Jinak vidíme, že pásy mají tady takhle ten M-kový dekor. Výduchy a dva USB-C nabíjecí porty. Do kapsy se nám určitě vejde 3/4 litrová lahev. Dostatečně místa na nohy, je to vlastně příjemné, sympatické rodinné auto. Tamhle máme cyklistu. Tady vidíme, že už ty gumové vymezovače máme. Škoda, že nejsou i vepředu, teď je to tak jednoduché.
proč je máme vzadu, proč je nemáme vepředu, nechápu, ale tak asi designéři ví více než já. Máme tady opěrku loketní, což je příjemné, a můžeme zde krásně protáhnout čtyři lyže, když jedeme někam nahory. A nebo dlouhé předměty, kdybychom něco nakupovali v těch do-it-yourself obchodech. Na střešní hagusy, které jsou, věřím, standardně u auta, tak můžeme dát až 75 kg zatížení. Kufr má nákladovou hranu ve výšce necelých 80 cm, má krásných 525 litrů, takhle má hloubku 95 cm, šířku má 102 cm v tom nejužším místě a v nejširším místě má 132 cm, takže i nějaké golfové hole se tam poskládají, ať už na golf nebo kočárek. Když ještě uděláme to platíčko, tak nám vznikne potom 1400 litrů uloženého prostoru, když to celé sklopíme a máme relativně rovnou podlahu. A takhle se do toho velkého kufru vejde podvozek velkého takového retro hlubokého kočárku. Já jsem si zvedl tu podlážku a strčíme tam tu korbičku a můžeme zavřít. Pojďme se společně podívat na technologie. Čtyři základní části, řekněme, softwaru nebo digitálního světa, jehož nedílnou součástí se elektromobily dneska stávají, prostě se propisují, nebo obecně auta se stávají součástí našeho digitálního bytí. Tak co zde, jak to s vámi to auto interaguje? Máme v tomhle konkrétním voze špičkový head-up display, to patří podle mě úplně mezi to nejlepší, co v těch head-up displejích můžete mít. A vlastně přehledné informace během jízdy promítané na to čelní sklo. Pak zde máme velkou digitální kapličku, to, co nám nás bliká, tak to ve skutečnosti lidské oko nevidí, že to je součidla, která se dívají, jestli bdíte a jestli jste třeba nemáte mikrospánek. A můžeme si nastavit to, jak ta kaplička vypadá, ale vlastně má to všechny důležité potřebné informace, vidíte na první dobrou. Kdyby se vám tady rozsvítily nějaké kontrolky, tak ty jsou takhle po boku. Tady vidíme stav nabití akumulátoru, čas, vidíme rychlost, jakou se za jízdy pohybujeme, a jak tady takhle vlastně analogově a pak jako výrazné číslo. Vidíme, co máme zařazeno, jak nám jde výkon z akumulátoru do motoru, anebo naopak, když se rekuperuje. A máme tady zde uprostřed máme nějaké základní data, která chceme vidět, to si můžeme nastavit. A máme zde odhadovaný dojezd. Vidíte, že při velké porci dálniční jízdy, což u mě třeba 80%, tak při 98% stavu nabití auto odhaduje dojezd 303 km v situaci, kdy venku je kolem 20 stupňů Celsia. Ten akumulátor je na to, jak je tohle velké auto, relativně malý. Jo? Takže je to trochu, ten akumulátor odsuzuje tenhle ten vůz, který by sám o sobě z mého pohledu mohl hrát roli prvního a jediného auta v rodině, protože velký je dost, tak ten dojezd je prostě, řekněme, na to, co byste očekávali jako plnohodnotné auto, se kterým pojedete i na letní a zimní dovolenou, tak ty mohli byste, určitě byste mohli, akorát by to bylo takové trošku pro pionýry, museli byste být trpěliví při tom relativně častém nabíjení, že jo, každých, nevím, 230-250 km byste museli nabíjet. Tak, tady je 8,5. generace toho nejnovějšího BMW infotainmentu, kdy tady máme nějaká základní data. Vidíme, že já jsem po prvních 655 km jezdil se spotřebou 20 kWh na 100 km a na téhleté vzdálenosti 655 km auto celkem narekuperovalo 33 kWh. Je to poměrně hodně a když máte mix město mimo město dálnice, tak to může být až 25% energie si to auto vyrábí. Rekuperací, která v případě čtyřkolky a dvou motorů může být poměrně efektivní. Tady máte vestavenou navigaci. Co se stane, když takhle sedeme prstem dolů? Tady máme nějaká rychlé zkratky. Tady vidíme taky rychlé
rychlá tlačítka, tak když se zmáčkneme takhle, tak se přepínáme na Android Auto nebo Apple CarPlay, které jsou bezdrátové. Tak když se vrátíme takhle do meček, swipenutím tady máme zase nějaké základní informace, pak si můžeme do aplikací přepnout zde. Jejich celá řada jsou stejné jako v jiných vozech BMW, takže to, co by asi stálo za zmínku, jízdní nastavení, a kdy tady můžete mít ten umělý zvuk. Já to nemám rád, elektromobil od toho, aby je přece tichý, tak proč mít jako umělý zvuk? To je tak, jako, že to ukážete kamarádům, když máte auto nové a pak to vypnete, protože to prostě zbytečné. Tak podíváme se ještě na pohon a podvozek. Tady si můžete nastavit, co se stane, když zvolíte stupeň D, kdy buď musíte přepínat na stupeň B, abyste měli silnou rekuperaci, máte téměř, ne téměř, pak máte vlastně řízení jedním pedálem, kdežto tady si nastavíte, jak se chová ten úroveň, jestli chcete adaptivní, nízký, standardní nebo vysoký rekuperační účinek. Parkovací brzda, informace o vozidle. Tak, nabíjení. Do kolika procent chcete nabíjet? Jestli chcete limitovat při pomalém nabíjení, podíváme se. Tak tady máme vestavenou palubní nabíječku, která má 32 ampér. Takže vy si můžete, ale když máte například jištění 16 ampéry, tak si to limitujete tak, ale ono to tak aby vám to nevyhodilo jistič. Můžete si nastavit časy, jestli se má nabíjet i hned nebo v nějakém časovém intervalu. Takže to je sympatické, jinak vám tady radí, že je moudré nabíjet na pravidelné bázi do 80%, aby to bylo v zájmu dlouhodobého zdraví toho akumulátoru, co ještě tady to ozubené kolečko. Připravit akumulátor, to znamená, že vy si můžete, zejména v zimě je to důležité, když byste jeli třeba podle Android Auto nebo Apple CarPlay a tady si můžete třeba půl hodiny před ultrarychlým nabíjením připravit akumulátor, jinými slovy prohřát. Zejména v zimě je to důležité, jak jsem zmiňoval. A plug and charge vy si můžete propojit s nabíjecí vůz, s nabíjecí kartou, a na ultrarychlých nabíjecích stanicích, jako například Ionity, kde BMW je akcionářem, tak si můžete, nemusíte vlastně vůbec tam mávat tou kartou a vůz automaticky to nabíjení spustí a spáruje si to s tím účtem, ze kterého vám pak náklady na to nabíjení vyúčtuje. Tak a to asi to hlavní, k čemu byl kritický, v kontextu, že tohle má být tedy poslední a nejnovější verze, tak si myslím, že ten systém by prostě měl fungovat rychleji. Jo, že když dneska to, co je standard čínských vozů, tak zde ty odezvy jsou prostě pomalejší, než byste u toho nejnovějšího vozu, který by měl být na trhu morálně dostatečně mladý příštích, nevím, 6-7 let, tak si myslím, že ten čip by měl být znatelně rychlejší. A co? O kolik dražší je takový čip do auta? Bude o jednotky dolarů nebo o 20 dolarů, aby to bylo výrazně znatelnější? Myslím si, že to není možné, aby třeba na čínský trh šli vlastně s pomalým infotainmentem. To by se jim vysmáli v Číně. Pokud jde o vnější design elektrické X2, tak si myslím, že je to jak s tím interiérem, že méně by bylo o něco více. Je to zase poměrně z mého pohledu takový jako agresivní design toho vozu, jak v té přední, tak v té zadní části. Hodně prvků, jak tedy barevně, tak materiálově nebo tvarově. Jak z BMW známe, tak takový, řekněme, ikonický design, že máme vždycky dva nějaké prvky. Dřív to byly dva kruhy, teď to máme dvě taková zalomení. Ledvinka může být prosvětlená,
v noci. To je, jako, to je vlastně zajímavý estetický prvek, taková zase výrazná, ty výrazné dvě ledvinky, uprostřed vidíme radar, výrazná hrana toho předního nárazníku, v piano černé, vidíme tedy aktivní lamely kvůli optimalizaci aerodynamiky. Jinak ten koeficient aerodynamického odporu je na to, že to je SUVčko vlastně poměrně příznivá hodnota, nebo velmi příznivá hodnota CX 0,25, což patří mezi to nejlepší mezi SUVčky, tady vlastně jako klobouk dolů, kde za mě teda body rozhodně BMW ztrácí a moc tomu nerozumím, proč tady jsou sice jako krásná 20-palcová kola, můžete mít od 17 a 19 a 20 palců ta kola, vidíme teda obrovské krásné brzdy, silné, tak tato kola nemají nic společného s aerodynamikou. Tato kola budou mít, kdybychom měli aerodynamické 17ky oproti těm 20kám, tak ty 20ky budou mít třeba o 10% větší vliv na spotřebu, tím pádem o 10% menší dojezd tohoto elektromobilu. Takže si máme reálný dojezd 300 km nebo 330, tak jenom kola může udělat tak velký rozdíl. Máme tady zapuštěné kliky, o tom zvuku, který mi přijde plechový, o tom už jsem hovořil. Auto je co do rozměru delší než bývalo, větší než bývalo, ta X2, dneska je to 455 cm. Na výšku je to vlastně hodnota o něco menší než SUVčka bývají, 156 cm. Předpokládám, že ty Hagusy jsou tam ještě potřeba přičíst, nevím, 2 cm na ty Hagusy. Auto je bez zrcátek široké 185 cm a se zrcátky 210 cm. A zajímavá je u tohoto sport activity vehiklu světlá výška, která je 16,7 cm. Auto je prošpikováno nejmodernější technikou, která zajišťuje vlastně bezpečí vaše posádky a okolí, aktivní pasivní prvky. Zatím nemělo Euro NCAP nárazové testy, ale téměř se mi chce říct, že není potřeba pochybovat o tom, že to auto získá 5 hvězdiček v Euro NCAP. Byť jsem si totéž myslel u i4 a ta teda pravda získala ty hvězdičky 4. Omlouvám se za ten vnější hluk a při tom natáčení tedy té části o designu. Hold jsem je to Sport Activity Vehicle a teď jsem tady u dětského hřiště, i děti potřebují sportovat nebo být vedeny ke sportu, tak hold ten hluk na pozadí. Jak je to s ekologií takového elektrického stroje? Můžeme diskutovat o tom, zdali je a může být ekologické se dopravovat osobním autem, protože určitě jsou ekologičtější alternativy jako hromadná doprava nebo mikromobilita. Pakliže už z mnoha důvodů osobní auto používáme a v zásadě, když si vezmeme, že je 7 milionů registrovaných osobních aut v České republice téměř, tak víceméně každý dospělý člověk v produktivním věku statisticky auto používá. Takže na to si každý musí odpovědět sám. Ale pokud jde o to, že už to osobní auto v životě používáme, tak neoddiskutovatelně je elektromobil z pohledu lokálních emisí výrazně ekologičtější než auto spalovací. Prostě nemá žádný výfuk, nemá žádné studené starty, nemůže být tady téma Dieselgate, problematických spalin, které neplní ani ty normy, podle kterých to auto bylo homologováno. Takže tohle to nám odpadá. Máme výrazně méně prachových částic z brzd u elektromobilu. A zároveň z pohledu makroemisí, emisí energie a ekvivalentu emisí CO2, které jsme potřebovali na to, aby jsme auto vyrobili, aby jsme ho nabíjeli v průběhu života a aby jsme ho jednou taky zrecyklovali, tak výrobci udávají, že to je zhruba o 50% menší emisní stopa než u obdobně velkého a silného auta spalovacího. A v případě takto velkého akumulátoru to bude zhruba 65 000 km takhle přes palec, které to auto musí urazit, aby se dostalo do bodu zvratu, kdy bude už po zbytek svého života ekologičtější než obdobně velké spalovací auto z pohledu té CO2 emisní stopy. Co BMW iX2 stojí? V případě předokolky toho základního provedení je to překvapivě rozumný poměr cena výkon, protože ta cenovka je 1 107 600 korun včetně DPH, což je vlastně cena v kontextu toho nejsilnějšího konkurenta na trhu modelu Y, takže to je vlastně cena
velice zajímavá. V případě té testované čtyřkolky je to 1 384 500 korun včetně DPH, kdy to je základní cena, na které tento vůz začíná. Jak už bývá u prémiových značek zvykem, tak často mají tendenci ti zákazníci si pořizovat příplatkovou výbavu. V tom testovaném voze je té příplatkové výbavy za více než 500 000 korun. Je ta celková cena v ceníku je 1 950 000 korun. A že je dneska zase zpátky doba, kdy se o těch cenách u dealerů vyjednává, tak to asi všichni víme. Záruka je na auto klasická 2 roky bez omezení kilometrů. Zároveň předpokládám, že si můžete skrze nějaké balíčky jako za tu záruku připlatit. A pokud jde o servis, tak tady velký palec nahoru, protože do servisu se jede 1 za 2 roky. Neomezeně, nehledě na počet kilometrů. A záruka, pokud jde o ten akumulátor, tak je to 8 let nebo 160 000 km podle toho, co nastane dříve. A pokud jde o ten servis, tak vy si můžete zaplatit balíček na 4 roky, který vás bude stát 14 000 korun, nebo na 6 let, který bude stát 20 646 korun. A jinak servisní práce obvykle u dealerů BMW stojí 2200 korun plus DPH. Tak to je vše, přátelé. To bylo elektrické, čistě bateriové SUVčko od BMW v kupé provedení, jak tomu oni říkají, Sport Activity Vehicle. BMW mezi konvenčními výrobci automobilů patří mezi ty úspěšné, pokud jde o procenta jejich celosvětových prodejů v oblasti čistě elektrických bateriových vozů, protože v roce 2023 to bylo 15% jejich produkce, což byly už čisté elektromobily, a bylo mezi těmi konvenčními značkami nejúspěšnější BMW. Takže palec nahoru, tohle je další auto do té elektrické rodiny. Je to BMW, jak se sluší a patří, co do jízdních vlastností. Je to BMW, jak se sluší a patří, co do designu, cokoliv, jakkoliv ho hodnotíte, ten design. Já bych asi jemně ubral, tak jak jsem říkal, v té, řekněme, rozmanitosti a komplexnosti toho designu, kde bych určitě přidal, je kapacita akumulátoru. Tak, jak jsem říkal, domnívám se, že u této velikosti auta by ten akumulátor měl být na tu dnešní dobu větší, tím co pádem i reálný dojezd. Cenotvorba, poměr cena výkon, ta mi přijde poměrně hodně slušná. Jaký je váš názor? Budu rád za vaše komentáře, dotazy a názory dole pod videem. Není to poprvé, co vidíte můj obsah kanálu Elektrodet. Prosím pěkně, podpořte mě jako nezávislého autora, že se stanete odběratelem tohoto kanálu. Nic to nestojí a je to důležitá věc jako podpora pro nezávislé autory, jako jsem já. A už jsem vás inspiroval, tak se prosím pěkně přidejte mezi patrony nebo podporovatele. Odkaz najdete dole pod videem. Mějte krásný energický den a pokud by vás zajímalo, co právě natáčím, nebo novinky ze světa elektromobility, tak se prosím pěkně podívejte na můj Instagram.